Často slýchám chlapi říkat, musím se pomstit svojí bývalce. Pomstit, kámo? Je to holka, kterou si jednou miloval. Byly doby, kdy si ji objímal v posteli, aby se cítila lépe, nebyla jí zima. Chránil si ji, když jste šli spolu někde ven do baru. Vybudovala tě a stal se s tím, čím si teď díky ní. To, že jsi tímhle člověkem, je z části i díky ní. Samozřejmě, i když ti mohla něco vzít, něco ti i dala a na to nezapomínej. Jestli se jí chceš skutečně pomstit, tak určitě nebude nejlepší pomlouvat jí nebo jí nějak stalkovat. Nejlepší bude, když se slušně rozloučíš a vybuduješ sebe jako muže. Postavíš nejlepší biznis. Vymakáš nejlepší formu. Staneš se nejlepším bojovníkem a ochráncem. Vybuduješ své jméno a lidé budou vědět, že máš hodnotu ve společnosti a že pomáháš druhým a že jsi skutečně kvalitní člověk. A třeba potom, za 3 roky, 5 let, 10 let, když se někde potkáte, tak ti řekne, vždycky si to měl být ty. A bude vědět, že jsi byl jeden z nejkvalitnějších mužů, se kterými se setkala. A ať už budete nakonec spolu nebo budeš mít jinou holku, všimni si, že tenhle mindset tě skutečně posune a budeš lepším partnerem i pro tu novou dámu, nebo řekněme pro tu bývalku, pokud to dáte dokupy. A bude to trvat, bude to bolet. Krev a pot. A velká spousta času. Mnohem více času, než by si rád. Ale to je právě ta cesta. To je ta hodnota. To je to, co tě vybuduje. A proto to nemá každý. A proto se k tomu každý takhle nepostaví. Rozchod, láska nebo nové vztahy, to je všechno jenom energie. Tu energii nemůžeš ztratit, ona se nevypaří. Dej ji jenom přeměnit. A buď ji přeměníš v depresi a budeš někde brečet v rohu, a nebo ji přeměníš v energii, kterou použiješ právě do toho fitka. Právě na to, aby si vstal v 6, šel makat a vybudoval ten nejlepší biznis a ukázal všem, že můžeš pomáhat lidem a můžeš být lepší. Použij energii, přeměni v něco hodnotného. A mysli i na to, že to není o bejvalce. Je to o tobě. A ty jsi tady od toho, aby jsi byl nejlepší verzí sebe sama. Díky za pozornost a be effective.